Bum! Ne! Jo, ne, hovno. Jo. Běž tam, neboj se, běž ven a napiš jim. S tím Maširogem. Tak, pičo. F3. Tak. Bum. Už to bufuj, Montíku. Ok. Za bránu se víc nebude, nebudou se zabíjet bufovací postavy. Jediný, kde se bude fajtit, tak bude to, jo. A pokud se budeme chtít nabufovat, můžeme kdykoliv, jo. Stačí prostě dát do města, jakmile dát do města, válka končí, my se budeme nabufovat, oni se budou nabufovat. Jo, dělá se to tak, jak na ofíku. Jo, a teďka to furt bufuj, ty vole. Jestli budeš moc. Máš to? Co? Bufky dáme takhle, bufky dáme takhle sem a koukej jakoby jinam, jo? Nekoukej na ty fighty. Očko, ať mě znova pozve, kurva. Jo, já taky potřebuji. Ježišmarja, to je blbec. No Kurva, nemůžu psát, vole, napište mu někdo, ať mi dá něco, nějakou schopnost. Jo, dobré, ty kurva, on nevím, jestli slyšel vůbec. Počkej, jak se dělají schopnosti, no piče. Zapnem to, ne? Já mu napíšu, ať mi dá... Jak dlouho to je? Metálům, dej útok a mě dej HP. 480. Lutherovi a Shirogovi útok a mě HP. Pičo! Pičo! Jo, ty nejsi, aha. To mě mrzí. Tak co, jdem, nebo jo? Počkej, já ještě nejsem. To bude vražda, kam. Pičo, 35 000 na Macinovi mám. HPček. Tak málo? Tak málo. Já jenom 26. Tak 28. Já mám 30. Já mám 30. A já jsem si zapl inteligenci dračího boha. Jo? Tak teď uvidí, kurva. Teď si ji zapnu. Teď uvidí Moltresy. No, takže. Audi silný těla jedem. Pety. Bohy všechny píčoviny máme. Restartnout štíty. A jdem. Běž první, jo? Ne, ale chci být první, kurva. Neboj se, oni dva první, ne Motíku, jo? Mentálové první. Rozebě. Teď po piči. Koho berem? Odem toho, Luxuse. Jestli to seká. Jo, hej. Stůl. No piči, ležím. Jestli to seká, chci. Fujte, furt, perte skilly. Dobrý, leží, furt, sekejte. Jo, bacha, je lesník. Jo, dobrý, luxus. Lesník. Kaje pičo, ho nevidím. Hej, ale to, jo, nejslabší. Frix tady je. Piče, já mám tu. Jo, fokusujte. Já mám lesníka, skurvisyna. Dobrý, zpátky za bránu. Víš tak, jestli můžete. Jdu za bránu. Dobrý, za bránu. Já jsem myslím na to Nechte se zabít tady ten města. Oni vás zabili, vole? Jo. Já ani rád, kurva. Ty pičo. Je bakno. Co ty, hej, ten očko on je fajn lopata jak cíbe, on se zbytečně pičo nechá zabíjet, ne? Počko. Do města. A bufny. Piče, já nemám kosti na sobě. Já dávám lesníkovi padit za 7.
14-11, to víte. No na to, že nás je o 2 míň, ale... Jo, jediný problém byl, že tam frajeři spelovali ze záru, jo, my jsme se vůbec nevšímali, my jsme se šli do lesníka do toho, jo, nevadí, ty píčo, já mám nervy, Jdem. Vydrž, ještě ne. Dobrý, teďka, tak, zpátky, aura. Píčo! Pičo, já jsem si nezapl ten energetický krystal. Jo, všichni máme pety a takovýhle kokotiny. Dělejte si to, restartněte štíty a řeknu vám. Jo, jdem. 3, 2, 1, jdem. Jo, první mentálové, potom za ním hnedka my, jo. Jak rovina. Běžte, oboudučka. Dobrý, jdem. Pičo, co to píče. kurva je? Jo, držím, vole, jo, ale to píčovina. Jo, ty vole, vypínačka, jak se vině. Běžte na houf, ty vole, jak se vině na houf, ty vole. To ještě nesejmuli luxuse, jo, dáte si prdel. No chlásta 100%, Hlavně, že Frix tam pičo valí, vole. Já už sejmu. Má obou ručku, vole. Co je s tou Frix, kurva? Čum jako Frix! Mrtvo. Do piče, kritik. Ty máš stun. Dobrý, je, dole. Dobrý, jo. Nejlehčí target je ten up-down. Jo, ten sura, pojebanej. Ten pojebanej sura. Frix. Luxus dole. Jo, up-downa, hej toho pojebanýho suru. Dobrý, Frix. Aha, stůl zas pičo, já. My prohráváme, kurva? Pičo, to mi posede, vole. Ty vole, já mám minuťák asi. Teď já mám minuťák. Dobrý, nechte se zabít a zase zpátky do města, jo? A je pičo, jdu do města. $37, 35, pičo. No. To je v kundě. Kurva, oni jsou silní jak ty. My jsou jenom mají víc charů, vole. Jsou hlavně na fetování, pičo, jak ty. No, to je Hej, pravda. koho, pokud budete moc, sejměte nejslabší. Lesník, Frix, ten up-down. Jo, jdem do up-downa. Jak uvidíme toho up-downa na nohách, pičo, tak ho snadíme. Hlavně up-down, to je piča. Pokud doporučuji, nemusíte to dělat, tak si nedávejte zúření. Pety. Mám všechno. Dám se použít tuhle dovednost. A jdeme. Můžem? Je tohle tam naletí pičo padit, vole, ne? Go. Dobrý, tak jdem. Jo, up-downa. Jak ty? Jo, došli nám spady cechovní, jo, potom. Hej, on je schovaný u toho, pičo. No, konečně, bude nám. 13 000 padí. Dobrý, do toho houfu, na luxuse. Lesník, ať padne píčus. Stůn, pičo.
Rix, kamo. Pičo, vole. Jo. Proč mi lesník dává obchodování, ten kokot? Asi chtěl emoce, kámo. Našel to! Čo pozerá. To je pičovina, hoši. To je pičovina, jak chci. Co? Oni mají, ne? Oni chlastají, vole, kokoti. Ale do holfu, že to je pičovina. Není to pičovina, my musíme, vole. To dostanem, vole, dostanem tady a jsme v piči. To staneš, dostaneš skilly ode všech a si v hajzlu, vole. To je v piči. Pičo, malo se mi teď položil buzerán, ty skurvené. A teď oni mě. Zas buffy, ne? Zas pičo, do? Ne, pičo! Ne, pičo, minuťák! Dobrý, Buffy. bufy. Buffy? Jo. Taký válečník, pičo. Počko se nevzdala. Malosrdcový. Nechci nic říkat, tady by se hodil růžka a ne. Do piče. Cechodní skvěle si dejte. To nefunguje, vole. Funguje? No, jo. Mi se ani nezdá. Pičo, o 10 vyhrávají, to jsou kurvy, vole. Oni chlastají víc, vole. Mi to přijde, vole, ale že vyhráváme, pičo, jakože v tom zápalu boje. Pičo, mi se to dal kritiky 154 000. Jdem nebo jo? No. Jdeš. Ty máte, restartní štíty máte, jdeme. Nalítávám prgo, jo? Počkej, on ještě nemá ochranu. Na střed, čekat. Dobrý čas. Dobrý. Jo, utíkejte jakoby od Luxuse a fokusujte Felix a to a ty pusny. Jo, dobrý. Jo, dobrý, hele. Jo, jdou po mně, dobrý. Do houfu, leží, pičo, pičo! Sturma, Luxus. Ty vole. Je to studuje kurva, kera puča. Rix! Up down. Rix, piču! Pičo, 2 skilly, já jsem dole. Ty pičo. 50, 60, 60. Oni vedou, vole, o 14, nebo o 16, už do píči. 10, 1. A ho hiluje! Uzeranta! Aha. No, ty vole, to jsem nervy. Up downa.
O, o! Piči, Dobrý, ale držíme se, vole. Jo, jako, no to si až prděl, ne? Restartněte si štíty. O, up down je tam. Dobrý, já beru Frix. Jo. Frix má stun. Up down. Up downa. Bych vletěl přímo do rány, kurva, padni. No a už jsem v piči, už nemám 100%. Jo, Frix dává to, Frix se chce prát, vole, jo. Bacha, healuje. Bejte tu Frix vymrdanou. Up down. Dobrý, leží. Hej, oni jsou bez buffu, sráči, pojďte do toho, do lesníka. A je, tohle. Teďka je ten moment toho houfu. Aha. Frix! Up down. Čo? Mrtka skurvená. Jo, snad ten tvůj kamarád lesník. Taky žoldák skurvený, piče. Bez něho by byli úplně v hajzlu, ale. Ty vole. Čest! Ufy. Ve 100%, no. Teď si řekli Moutres. Omyl. Vůbec hajzlí. No, ty jsme jinak dostali po piči. Pičo, 97, to už jsou zbytečné bufy, vole. Nevadilo, dobře to bylo. Myslím, že teď budou čekat ty vymluvy. Ty byste neměli lesníka na hostování, pičo, tak kurva. Konec.